Dan Tesař hodnotí domácí ukončení vítězné série, protože jsme s Měřínem prohráli dnes 1-3. Dané, kde hledat příčiny porážky? Myslím si, že je to hlavně v tom, že jsme prostě nebojovali. Kluci z Měřína nás nalítli, chodili do toho, faulovali chytře na naší půlce a my jsme to prostě nedokázali tu intenzitu vyrovnat a asi v tom je ten rozdíl. Nabízí se srovnání s Jevnickem, protože tam v té soubojové intenzitě a ve vyhraných soubojích jsme hosty předčili. Je to vlastně 14 dní zpátky nebo 3 týdny. Teďka najednou jakoby nám ta intenzita v těch soubojích chyběla. Kde je ten problém? Protože evidentně nám nedělá problém jakoby ty souboje podstupovat. Já vlastně nevím, kde ten problém je. Je to asi v nastavení v hlavě před zápasem. Nedokážeme se do toho dostat od první minuty. Nevím vlastně, kde to hledat. Proč to předtím šlo a dneska ne. Hodně diskuzí vzbudila první inkasovaná branka, kterou jsme reklamovali kvůli ruce. Jak jsi to viděl ty ze svého pohledu? Za mě úplně jasná ruka. Tam hráč Měřína, vlastně trefil mu to ruku, zpracoval si toto ruku, pak to uklízel do prázdné brány. Rozhodčí to neviděla. Nedá se nic dělat. No. Těch šancí v průběhu toho zápasu jsme neměli tolik. Nakonec jsme snižovali v samém závěru utkání na 1-3. Jak ta branka padla z tvého pohledu? Tak tam si Mary nakopl dlouhý balon na Jirku Vodičku, který to zpracoval, dal to Divimu a ten to pak nacentroval na mě. Já jsem tam byl na zadní sám a jenom jsem to uklidil k tyči. No. Ale už to nic neřešilo, bohužel. Čeká nás vložené kolo, nebo respektive vložený zápas, který budeme dohrávat s fotbalovou školou Třebíč ve středu od 17.30. Co je potřeba zlepšit, aby jsme proti lídru tabulky podali o poznání lepší výkon? Myslím si, že fakt ty souboje, tu intenzitu, více namotivovat a hrát víc fotbal. No. Dneska jsme to nedokázali vůbec udržet na zemi, mi přišlo, nedokázali jsme si dát lehké nahrávky, nějaké narážečky. Když to zlepšíme, tak si myslím, že můžeme hrát vyrovnaný zápas Třebíči. Dane, díky moc za rozhovor a ať se daří v tom příštím středečním zápase a aspoň uzmem nějaké body od lídra tabulky. Taky díky.